Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde si představíme opět nové písmeno. Kdyby to písmeno nemělo háček, tak je to bez problému. To už známe, ale ono má háček. Jak se to čte? Podíváme se do materiálu Poznáváme abecedu a s tímhle vy už pracovat umíte. Takže prosím, přerušte video, objevte, jak se čte to nové písmeno a potom se vraťte. Porovnáme řešení. Držím vám palce. Takže vy už máte objeveno, teď je řada na mě. Tak já si vezmu pastelku, políčka s prázdným, co to je? Trojuhelníkem, a jo, trojuhelník. Vybarvím a co se mi zde objeví za obrázek? Hele, šaty. Slovo šaty začíná na š. Takže objeví se mi po vymalování políček s vymbarveným trojuhelníkem to hledané písmeno. Ale je tam. Takže nové písmeno je písmeno š. Šaty. Š. Výborně. Takže mohu dokončit představení stránky. Strana je nadepsaná š1. A nyní další obrázky. No, bude to všechno začínat na š. Tak, jdeme na to. Hm? Víte? A teď? A teď? A teď už asi, ano, je to, a teď už to odkryjí, šiška. Takže další slovo začínající na š, šiška. Tak začnu od prostředka. A někoho už něco napadlo, ale jsou tady dva. Aha, výborně. Šípky, zase začíná na š, šípky. A tady... Aha, ale to byla rychlost. Tady je někdo rybář. Jasný. Tato ryba se jmenuje štíka. Takže štíka, šípky, šiška a nahoře šaty. Všechno začíná na š. No a závěrem, že byste si to š postavili. Ano. Takže si připravte tyto dílky ze stavebnice Roto Abeceda a takhle to smontujte. Nezapomeňte na háček protože jenom s háčkem je to š, jinak by to bylo jiné písmeno. Tak výborně, takže jsme si v tomto videu představili nové písmeno š.